Ráno. Zas přivítat na dnešním shromáždění. Jste úžasný, že jste se nenechali zastavit teplem, horkém a přišli jste. I Janu Husovi bylo teplo před 600 lety. A my si zítra vlastně připomínáme 600 let, se omlouvám, já jsem ještě hledal nějaké verše, 600 let od odvážné a hrdinné smrti mistra Jana Husa. A dneska se chceme na této bohoslužbě speciálně věnovat tady tomu tématu a připomenout si to, co se před těmi 600 lety stalo. A já bych začal verši z listu Židům ze 13. kapitoly. Vzpomínejte na své vůdce, kteří k vám mluvili Boží slovo. Pečlivě pozorujte, jaký byl konec jejich života a napodobujte jejich víru. Ježíš Kristus je tentýž včera, dnes i na věky. Nenechte se unášet rozličnými a cizími učeními, neboť je dobré mít srdce upevňované milostí a ne zachováváním předpisů. Ježíš, aby svou vlastní krví posvětil lid, trpěl venku za branou, tak tedy přicházejte k němu ven za tábor, nesouce jeho potupu, neboť zde nemáme trvalé město, ale toužebně hledáme nebo vyhlížíme to budoucí. Skrze něho tedy přinášíme Bohu stále oběť chvály, to jest ovoce rtů vyznávajících jeho jméno. Takže pojďme k Ježíši, pojďme vyznávat jeho jméno, pojďme mu přinášet oběť chvál. A dneska budeme vzpomínat na naše vůdce, kteří k nám mluvili Boží slovo, konkrétně na jedno z největších hrdinů křesťanské historie, na Jana Husa, a vím, že nás to požehná všechny. Já bych rád, jestli bychom se mohli prosím postavit, rád bych se modlil, rád bych celý ten čas svěřil Bohu do rukou. Děkuji ti, Bože, za to, že dneska se můžeme tady shromažďovat a že můžeme i díky takovým lidem, jako byli Jan Hus, takže v tomto národě nevymřelo to semínko opravdové a živé víry. Semínko víry, která jde opravdu ze srdce, která směřuje k Ježíši, která staví na Božím slově a ne na lidských tradicích a lidských nařízeních. A já tě prosím za to, aby si nás dneska přivedl blíž k sobě, aby si nás dneska občerstvil, aby si obživil naše tělo, duši i ducha, abychom byli blíž tobě po tomto shromáždění, abychom opravdu odsud odcházeli s bližším a intenzivnějším poznáním tebe, drahý pane. Tak děkuji ti za celé toto dopoledne. Chci ti vydat do ruky i vůbec celé to léto, ty letní měsíce, které jsou teď před námi, a modlit se za celé toto společenství, aby jsi byl s námi, ochraňoval nás, pokud budeme někde na cestách. Ochraňoval i naši víru a střežil naši víru, pane, aby naše víra nezhynula a aby opravdu jsme mohli mít příklad z toho, že z té vytrvalosti a z té odvážnosti, kterou jsme viděli u Jana Husa, z té odvahy a vytrvalosti, prostě nepolevit, nenechat se zastavit žádným odporem a žádným protivenstvím. Tak ve jménu Ježíše Krista se za to modlím, pane, aby i toto leto se děly úžasné věci v našich životech a skrze naše životy. Amen. Mistr Jan Hus se narodil kolem roku 1370 v Husinci u Prachatic. Studoval na Pražské univerzitě artistickou fakultu, kde získal v roce 1396 titul mistra svobodných umění. V roce 1398 začal sám na vysoké škole přednášet a zapsal se ještě na studium teologické fakulty a roku 1400 byl vysvěcen za kněze. V letech 1409 až 1410 byl rektorem Pražské univerzity. Jan Hus miloval Boží slovo. Miloval písmo, věřil, že Bible je inspirovaným Božím slovem. A částečně nebo z větší části navázal na učení anglického teologa Jana Wyclifa, které do Čech přivezl Husův přítel Jeroným Pražský a které tehdejší církev označila za bludné. K těmto bludům patřilo mimo jiné, v úzovkám bludům, že Wyclif popíral proměnu chleba a vína ve fyzického Krista při večeři páně,
tvrdil, že Bůh a jeho slovo jsou totéž. Zasadil se o překlad Bible do rodné angličtiny a tvrdil, že církev nemá mít žádnou světskou moc a má ji přenechat světským vladařům. Od roku 1402 kázal Hus v betlémské kapli. Kázal česky, kázal z písma a vykládal Boží slovo tak, aby mu lidé rozuměli. Nebál se lidí, nebál se pojmenovávat věci pravými jmény. Teď bych už chtěl Jana Husa tady přivítat a poslechneme si jedno z jeho kázání přímo z jeho úst. Marek 16, ve verši 14 až 15, nám říká. Potom sedícím spolu 11 ukázal se Ježíš a řekl jim, jdouce po všem světě kažte evangelium všemu stvoření. Už říkám, kažte znamená povinnost. A když praví po všem světě, naznačuje i místo kázání. Kázat ti pak znamená totéž jako zvěstovat ti. A je dvojího druhu. Buď se zvěstuje dobro, neb zlo. Aby se předem vyloučilo zvěstování zla, praví zde pravda. Kažte evangelium. Dobrou zvěst. To jest tu, která vyvádí lidi z hříchu. Pro chválu Boží, blahobližních a vlastní. Kdo takové zvěsti zvěstuje, káže dobro. Kdo však naopak nekáže, tak to nýbrž hlásá zisk, lež, svou chudobu, svou chloubu nebo hromadění bohatství, nehlásá zvěst dobrou, nýbrž zvrácenou. A kam pak mají jíti? Boží slovo praví. Do celého světa. To je na každé vhodné místo, kde bude posluchačstvo. Tak činěli apoštolové, kteří kázali v domích, na ulicích a v synagogách. Pán přikázal kázat všude, nedbá je pohlaví ani věku, ani osoby, ani času a místa. Nýbrž všem, vždy a všude. Mužům i ženám, starým i mladým, v pohodě i nepohodě, ve dne i v noci, časně i pozdě, v kostele, na ulicích, na polích, na moři i po domech. Všem pak nech se hlásá poznané dobro, je-li jen vůbec někdo přítomen, kdo by mohl poslouchat jí. Takové dobré a užitečné kázání má vycházet z úst žáků Ježíše Krista. Hle, toť úkol a povinnost kněží, kterou jim Bůh odkázal v poslední vůli, aby kázali. Proti tomu jednají nyní mnozí, kteří na místech tomu určených a kázáních zasvěcených brání kázati. Mnozí se chtějí vykroutit z kazatelské povinnosti. Jsou to především církevní velmoži a preláti, kteří by nyní za blud prohlašovali, kdyby je kdo napomínal, aby kázali, ačkoliv přece Kristus by jich zde z kázání vyňal. Na univerzitě se Hus zasazoval o větší zastoupení Čechů na řízení univerzity. Napětí rostlo i v důsledku tehdejšího stavu dvojpapežství. České země nakonec přešly pod obedienci Alexandra V. Pražský arcibiskup Zbyněk Zajíc z Hazemburka se snažil v této situaci potlačit pronikání v úzovkách vyklevských bludů, avšak marně, neboť čeští mistři a české opravné hnutí se opírali o podporu krále Václava. V této situaci se arcibiskup obrátil na Alexandra V., který zakázal Vyklefovi spisy a kázání na soukromých místech, což bylo namířeno i proti Husovu kázání v betlémské kapli. Arcibiskup 16. července 1410 nařídil spálit Vyklefovy knihy a o dva dny později Husa uvrhl do kladby. Hus měl přísný zákaz konat v Praze církevní shromáždění a kázat betlémské kapli.
Ten však toho nic nedbal. Z té doby pochází i následující Husův dopis. Od předmnohých jsem se dozvěděl, že mnozí nedbajíce bázně Pána Boha mne před vaší urozeností prohlašují za kacíře a falešnou obžalobou u papeže udání učinili. Ale zdali se toho budu lekat, abych pravdu evangelia umlčoval? Zajisté ne. Když sami jsou evangeliu Ježíše Krista odporní, chtít se jej spoutat, aby se nekázalo svobodně, jak nejlaskavější Pán poručil. Pravdě pohanského a farizejského ducha nyní oblékli prelátové v kaplích a jiných místech evangeliů náležejících kázat zabraňujíce. Zdali jest někde v zákoně Kristově ustanoveno ono přikázání, aby se nekázalo nikde než ve farních chrámech a klášteřích evangelium? Věru snad chce zrušit ono přikázání. Jděte po všem světě a kažte evangelium všemu stvoření? A podobně chce onen hlas udusit slova. A oni kázali všude a Pán jim pomáhal. A stejně tak o jiných přikázáních od Krista Pána tu slovem, tu skutkem ustanovených. Zdali tedy musím poslouchat arcibiskupa v rozkazu jeho odporujícímu příkazu Božímu? Budiš to daleko, neboť více sluší poslouchat Boha než lidi, řekli apoštolové. Třeba kněží bránili. Zdali já jsem větší Krista a jeho apoštolů, abych pro evangelium netrpěl? Budiš to daleko, neboť to praví spasitel náš. Není služebník větší Pána ani učedník mistra svého. Jestli hospodáře Belzebubem nazývali, čím více domácí jeho. Jestli mne pronásledovali, i vás pronásledovat budou. Jak víme, tak Hus nakonec přece jenom Prahu musel opustit a usadil se na Kozím hrádku v jižních Čechách a v roce 1414 na Krakovci. Tam kázal venkovskému lidu a tam také sepsal většinu svých knih a svých děl. Mezi jeho nejznámější knihy patří O církvi, De Ecclesia, 1413. To je latinský spis, ve kterém Hus zveřejňuje názory na poslání církve. Tvrdí, že pokud papež nebo biskup nežijí v souladu se zásadami křesťanství, nemohou se pokládat za členy církve a nezaslouží si úctu. Toto dílo bylo jedním z hlavních důvodů Husovy pozdější obžaloby. Další kniha, Výklad víry, desatera a modlitby Páně z roku 1412. Husův výklad modliteb. Líčí v něm zkázu mravů a duchovenstva. Zastává názor, že pravý křesťan potřebuje zapravdu bojovat, nevyhýbá se kritice ani vlastní osoby. Vyzývá taky pány, rytíře, měšťany a knížata, aby dbali na čistotu mateřského jazyka. Knížky o svatokupectví z roku 1413. Nejkritičtější Husův spis, v němž odsuzuje obsazování církevních postů za úplatu. Kritizuje prakticky celou soudobou společnost a tvrdí, že už vlastně neexistuje pravá církev, protože vládne antikrist. Postila, velký soubor kázání. Takže když člověk tyto věci si trošku nastuduje, tak se ani nediví, že ho upále nakonec. Že on teda skutečně řezal do živého. Jan Hus byl obviněn z celkem 30 takzvaných herezí. A já bych teď zase poprosil mistra Jana, aby nám některé z nich přečetl, některé ze svých postulátů. Knížata a představení jsou-li ve stavu těžkého hříchu, neprávem zastávají svůj úřad a poddaní je nesmějí poslouchat. Institucionální církev v čele s papežem není pravou církví Kristovou. Tuto církev není potřeba poslouchat. Institucionální církev má své oprávnění pouze tehdy, když jedná a chová se jako společenství svatých. Kristus neustanovil papežství. Papežství ustanovil císař Konstantin. Papež nemá právo církvi vládnout a nařizovat jí něco z pozice její hlavy.
Vždyť víme, že hlavou církve je Kristus. Hostie a víno se nestávají tělem a krví páně. Kněz ve svopovědnici neuděluje rozhřešení, pouze ohlašuje boží odpuštění. Skutečnou hlavou církve, jak už bylo řečeno, je Kristus, nikoli papež. Papež nemá právo vládnout světsky a mít svůj stát. Odpustky nemají moc odpouštět časné tresty za hříchy. Pravá církev Kristova je neviditelné společenství predestinovaných k věčné spáse a žijících ve stavu milosti. Pravá církev Kristova není totožná s církví papeže, biskupů a kněží. Církev nepotřebuje úctu svatých, ani jejich obrazy a sochy. To je řečeno na počátku 15. století. Uprostřed doby temna, takzvané. Obrovská odvaha a obrovská znalost písma. Koncem roku 1413 odjíždí Hus na koncil do Kostnice, aby tam obhajoval své učení. A jak víme, tak až do července 1415 je tam uvězněn. Slyšme opět výňatek z jeho posledního listu. Prosím, abyste kněží dobrých obyčejů milovali a velebili je a ctili a zvláště jenž pracují v slově Božím. Prosím, abyste se varovali lstivých lidí a zvláště kněží nehodných, o nich ždí spasitel, že jsou v rouše ovčím a uvnitř vlci hltaví. Prosím pánů, aby své chudině milostivě učinili a právě ji spravovali. Prosím měšťanů, aby své obchody právě vedli. Prosím řemeslníků, aby věrně své dílo vedli a jeho požívali. Prosím sluhů, aby svým pánům a paním věrně sloužili. Prosím mistrů, aby soudce dobře živí, své žáky věrně učili, nejprve, aby Boha milovali, pro jeho chválu se učili a pro prospěch obce a pro své spasení, ale ne pro lakomství ani pro světské zvelebení. Prosím studentů i žáků jiných, aby mistrů svých v dobrém poslouchali a následovali a aby se pilně pro boží chválu a pro spasení své i jiných lidí učili. Psal jsem tento list vám v žaláři v okovách, čekali na zejtří na smrt odsouzení. Mají naději plnou v Boha, abych pravdy boží neustupoval a bludů, kteréž na mě křiví světkové svědčili, abych neodpřisáhl. Také prosím vás, zvláště Pražané, abyste na Betlémskou kapli byli laskavi, pokud pán Bůh dopřeje, abyste v ní boží slovo kázali. Proto místo ďábel se rozněhval a proti němu farářů a kanovníků popudil, spatřiv, že jeho království v tomto místě se rušilo. Doufám v Pána Boha, že to místo zachová do své vůle a učiní v něm prospěch větší skrze jiné, než skrze mne nestatečného učinil. Také prosím, abyste se milovali, dobrých násilím tlačiti nedali a pravdy každému přáli. 6. července 1415 se konalo poslední zasedání sněmu v případu mistra Jana Husa. Byl přečten průběh procesu a Husovy nauky byly označeny za heretické. Hus se chtěl znovu hájit, avšak byl umlčen, protože obsahem jednání již nebylo slyšení, ale vynesení rozsudku. Hus byl obviněn z šíření vyklefových nauk, ze snahy bránit odsouzení jeho článků a jeho učení. Husovy knihy bylo nařízeno spálit a Jan Hus byl prohlášen za zatvrzelého kacíře. Podle církevního práva měl být degradován. Hus znovu odmítl odvolat. Sněm Husa předal světské moci. Král Zikmund jej vydal k provedení rozsudku radě města Kostnice. Poté, co byl přivázán k hranici, přijel Zikmundův maršálek a nabídl Husovi z králova rozkazu odvolání, aby si zachoval život. Hus odvolat odmítl a hranice byla zapálena. Hranice i s Husovými ostatky byla po upálení vhozená do řeky Rýna, aby si jeho přívrženci neudělali z hrobu poutní místo.
doslov Husově procesu tvořilo ještě odsouzení Husova přítele Jeronýma Pražského. Ten po svém zatčení nejprve podlehl nátlaku, že byl mučen, a zřekl se učení Wyclifova i Husova. Nebyl však propuštěn, protože trvalo podezření, že soudce obelstil. Při obnoveném vyšetřování se skutečně Jeroným Pražský přiznal k Wyclifovým i k Husovým naukám a prohlásil za svůj největší hřích to, že se Jana Husa, dobrého a svatého muže, zřekl. 30. května 1416 byl odsouzen a upálen i on. Smrt dvou českých kazatelů způsobila eskalaci napětí uvnitř Českého království, která posléze vedla k husitské revoluci. Jan Hus bývá hodnocen jako předchůdce protestantské reformace, která přišla 100 let po něm. Rozloučíme se opět slovy mistra Jana. Proto, věrný křesťané, hledej pravdy, slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu, prav pravdu, drž pravdu, braň pravdy až do smrti. Neb pravda tě vysvobodí od hříchu, od ďábla, od smrti duše a konečně od smrti věčné, jenže z odloučení věčné od milosti Boží. Amen. Děkujeme, mistře Hane, že jsi nás navštívil. Dílo a odkaz Jana Husa si mnozí různě použili a používají ke svému účelu, tak jsme chtěli zůstat u historických fakt a zůstat u vysloveně jeho slov, abyste si sami mohli udělat obrázek. Tato shromáždění je nahráváno, takže pustíme ho dál do éteru. Můžete ho, pokud se vám líbilo, poslat svým přátelům, známým. A já jsem, když jsem přemýšlel o tom co mě z toho způsobu, jakým žil Jan Hus, co mě z toho jakoby vyvstává, tak mě osobně z toho vyvstává láska skutečně k pravdě, nebo taková opravdovost, taková ryzost a taková jakoby taková touha skutečně následovat Ježíše a následovat jakoby nenávist k falši a nenávist k tomu, co já to někdy nazývám náboženství. To znamená takové to falešné, taková ta falešná skořápka, falešný obal, pod kterým není reálné jádro. Jeden další z husových výroků bylo, že kdo se nemodlí srdcem, darmo pracuje ústy a ničehož nedosáhne. Jo, on měl takový zápal pro to následovat opravdově Boží slovo, následovat ty věci, které jsou správné, a nosila se mu ta faleš. A druhá věc, která mi z toho vystávala, byla jeho vytrvalost. A ta se mi moc líbí, protože my v dnešní době, já myslím, že taky nežijeme v jednoduché době. Ta dnešní doba má jiné nástrahy. V tehdejší době oni šli proti ním jakoby napřímo a označovali je za bludaře a za kacíře. A když vlastně někdo vytahl Bibli a začal kázat jenom Bibli, tak byl označen za kacíře. Takovým věcem dneska nečelíme a máme svobodu slova, ale ten svět se takovým jako plíživým způsobem snaží skutečně nás jako strhnout od té pravé cesty, od toho následovat Ježíše, který je ta cesta, pravda a život. Tak mě z toho tohle to vystávalo, že se od něj můžeme naučit takovou tu buldokovatost. Jo, takový to, že nic mě nezastaví. Prostě nic mě nezastaví. Ani on se nevyhýbá kritice, ani sebe sama, ani a věcí, které na něj útočí zevnitř, ale nevyhýbá se kritice toho všeho, co viděl kolem sebe. A v jednu dobu, kdy vlastně se proti němu otočil jeho ten přítel dobrý, tak on říká, nebo byl někde prostě jinde, tak on říká, mám-li voliti zase mezi, že ten přítel je velice důležitý v životě člověka, ale mám-li volit mezi přítelem a mezi Kristem, tak zvolím
pravdu, zvolím Krista. A čili on tím říkal, kdybych byl jediný člověk na světě, který půjde za Ježíšem, tak já za ním půjdu. Prostě. Takže ta buldokovatost, ta mě na něm jako oslovila a já věřím, že každý z nás můžeme pomoct nejlíp lidem, kteří jsou kolem nás, že budeme takhle zacílení a že budeme prostě žít to, co žít máme a budeme žít s tím, kterého on označoval za pravdu a že prostě jít proti proudu a tak jste úžasní, že teďko nejste v nějakém nákupním centru, ale že jste věnovali tohle horký letní dopoledne tomu, abyste přišli na bohoslužbu a přeju vám všem moc požehnané léto. Věřím, že my běžíme ten vytrvalostní běh, že já věřím, že máme nárok na dovolenou, že si můžeme odjet na dovolenou a nemusíme si cítit obvinění, pokud budeme v neděli dopoledne ležet v Chorvatsku u moře nebo na chalupě. Prostě po celém roce máme právo vydechnout každý z nás a prostě načerpat baterky a načerpat síly. Tak prostě buďte požehnaní během léta, ale shromáždění běží dál, to už volně teda přecházíme k oznámení. Takže nic nerušíme, církev běží dál, ale chci vás pozbudit, abyste si odpočali, abyste načerpali a abychom se vždycky a za všech okolností řídili tím, za čím stál Jan Hus. Je to obrovský poklad, protože on je jeden z mála lidí v historii lidstva, kteří prostě stojí za následování a je úžasné, že ho máme právě v Čechách. Máme víc takových velikánů a hrdinů.